všude kolem leží sníh v ledových závích. Děda Mráz jede na saních, všude je spousta hotelů, ale těch dobrých je jen pár, tam co spal známý malíř a třeba švédský král. Nebe je mátový, do nových šatů se oblíká. Vypadáš, jako by se zbál, že budeš na štědrej den sám. A kolem prouděj rady lidí, a já tě pořád vidím, jak jsi tam ráno stál. Vím, že na mě pořád myslíš, že máš mě pořád rád. Já nemám vrázky žádný lásky, udělej to jako já. Ty smíšený a Vánoce nemáš rád, nebe je zas vínový, tvůj život dostal rychlej spát a tak už zase padá sníh. Děda Mráz jde na saních, je zase štědrej den a ty seš sám. Vím, že na mě pořád myslíš, že máš rád. Já nemám vrázky, žádný lásky, udělej to jako já. Vím, že na mě pořád myslíš, že máš mě pořád rád. Já nemám vrázky, žádný lásky, udělej to jako já. Andrea Šedová. Tvrdě jste nasadila. A vy nejste osamělý srdce, ale že ne? Teď zrovna jsem. Teď? Dobře, odkud jste? Jsem z Kolína. Sestra je mladší. Sestra je mladší. Pochechtává se, a je pozoru, je dobře naložená, to je dobře, že je dobře naložená, protože když ona bude dobře naložená, vy budete taky dobře naložená. A maminka bude nejnaloženější. Máte ještě doma nějakého sourozence? Mám ještě mladší sestru. Kristovi Rán, vy jste tři holky? Jsme tři holky. Chudák tatínek, co dělá? Je v blázinci? Ne, ne, ne. Ne, tatínek zatím žije. Žije, no tak, tak to není tak strašný s váma. Zpívala jste bezvadně. Andro, co děláte? Chodím na střední průmyslovou školu v Kolíně. Jste strojírenský typ? Ne, to nejsem. Spíš muziku byste ráda dělala? Spíš muziku. Jakou máte ráda muziku? Tak poslouchám všechno. Všechno, všecko Tichá možný. Dohoda, Cranberries. Myš, máš i klasiku? I klasiku. Někdy všecko možný. Upřímně ruku na srdce, chtěla byste to dělat jako profesi? No, možná i jo. Možná i jo. Já vám budu držet palce, ať se vašemu týmu daří. Byla jste bezvadná, zahájila jste skvěle. Ještě jednou Andrea Šedová, děkuju vám.